Dobrý den, já bych vás tady chtěla přivítat a my jsme se vlastně společně s vámi sešli proto, abychom, nebo hlavně abyste vy, dámy, sdíleli příběhy vašich synů. Vaši synové jsou nadaní, mimořádně nadaní, odlišní svým způsobem, mají jiné potřeby, jsou velmi citliví. A proto ty vaše příběhy určitě můžou být inspirací pro ostatní rodiče. Takže ještě jednou hezký den, paní Ivo, paní Danielo a paní Evo. Hezký den. Moje jméno je Monika Stehlíková a budu vlastně provázet tímhletím rozhovorem. Prozradím, že vašim synům je mezi 7. a 8. rokem, je to tak zhruba? Ano. Aha, takže jsou vlastně podobného věku. A teď je v podstatě všechno u vás jakoby už v pořádku, vyřešené, protože se dostali do školy, kde jsou spokojení, ale v těch předešlých školách tomu tak nebylo a to je vlastně hlavně to naše téma, že bychom si chtěli povídat o tom, co ta škola nebo ti učitelé, případně třeba školní psychologové dělali s neporozuměním nadání nebo nadanému dítěti a v čem tkví to, že najednou ty děti jsou spokojené v těch školách, kde jsou. To znamená, co se tam dělá jinak, že vlastně ty děti tam jakoby rozkvetly nebo jsou tam šťastné, nemají problém tam ráno jít. Paní Ivo. Tak myslím, že vlastně ten hlavní rozdíl je v tom osobním přístupu ke každému dítěti, kdy vlastně ta paní učitelka ty děti chová se ke každému podle mě stejně a vlastně akceptuje ty osobnostní stránky těch dětí. A další věc je, což je zásadní podle mě pro ty nadané děti, že vlastně v těch oblastech, kde vynikají, dostanou prostě tu oblast takovou, na který, nebo tu úroveň toho učiva, na který teďko oni prostě jsou. Dokonce třeba i ta paní učitelka dělá to, že jim dá vybrat, jestli chtějí třeba tu vyšší úroveň nebo nižší úroveň a to dítě třeba si řekne o tu vyšší, ale třeba když se v tom necítí, tak vlastně se samo přesvědčí, takže to si myslím, že to je jako jedna z důležitých věcí, které si myslím, že synovi jakoby pomohlo, že nemusel ztrácet čas prostě. Takže jako promiňte vlastně základními. Jakoby diferenciace těch úrovní náročnosti. Je tam i třeba diferenciace z hlediska tvořivosti, že některé úkoly jsou, řekněme, takové běžnější, rutinnější, tam třeba pracovní list, kde to dítě má vyplňovat, odpovídat na otázky, a nebo naopak vlastně je tam nějaký projekt, který si může vymyslet od začátku až do konce samo. Tak nárazově jsou i ty úplně projekty, které jsou úplně na tom dítěti. Dokonce od těch takhle dostal 2 takový samostatný, který si i sám vlastně jakoby s nima přišel s námětem. A potom vždycky v pátek mají projektový den, kde vlastně pracují na nějakých tématech, tak jakoby to je fajn. A my vlastně tím, že chodíme jenom 3 dny do školy, tak vlastně ještě je to trošku takový, ještě trošku jiný, jakoby víc na míru pro ten program vzdělávací. A v těch dalších 2 dnech má jaký aktivity? Tak trochu sportu, trochu vzdělávání. On je nadaný v jazykové oblasti, takže vlastně teď se začal učit španělštinu, angličtinu teda v té jakoby se zdokonaluje, no tak toho baví a pak má ještě nějaký takový komplexní vzdělávací program, kam chodí a hraje na kytaru a taky další takové věci. A sám se teda vzdělává. I on by sám se chtěl vzdělávat. Nejradši. To tam bylo patrný, že takové dítě si opravdu jde samo, hodně za tím, co ho zajímá, ptá se, malička. A váš syn? U mě asi hodně teďka oceňuji na škole právě ten osobní přístup. Já mám trošku jiný jakoby postoj k tomu vzdělávání, že nechávám to jako hodně volný, protože synovi věřím. A věřím, že prostě když bude chtít, tak když cokoliv bude chtít,
tak se naučí rychle a daleko rychleji než ostatní. Ale jediná ta podmínka je, že musí chtít. A aby chtěl, tak musí být v pohodě. A musí vědět, co chce. Takže vlastně oceňuju, že ve škole ho nechají zkusit cokoliv. A pak si může vybrat, co ho baví. Ale není to jako, že přijde a on si sám řekne, co ten den budou dělat. Mají rozvrh, mají češtinu, ale v rámci té češtiny může dělat různé věci a vybírá si co. Nebo v rámci matiky vybírá si. A myslím si, že je to hodně o osobnosti toho učitele, jak si sedne s tím dítětem. A jsou to takové drobnosti, jako že třeba když píše, tak paní učitelce nevadí, že napíše každý řádek jinou barvou. Jo, a to je prostě pro nás dospělí, je to drobnost a myslím si třeba pro syna, že je to hodně důležitý, že ví, že má nějaký úkol, ale jak ten úkol zpracuje, už je na něm. A že jak dobře, když to budu mít napsaný a budu mít každý řádek jinak barevně, tak to není problém. Ale ve staré škole teda to muselo být všechno podle toho mustru, tak jak jsou zvyklí. No. Takže nějaká svoboda, ale nějaká svoboda s hranicema. Určitě. To je, myslím, opravdu optimální pro nadané dítě a myslím, že by to mělo v dnešní době být víc zastoupeno i v běžných školách, aby se zapojilo to já toho žáka, jeho nějaké jakoby postoje, city. Jsem třeba, když jsem vedla ukázkovou hodinu, tak jsem je taky nechala vlastně barevně psát, aby jakoby si třeba uvědomili, jakou mají teď chuť na barvu. Jo? Bylo to v nějaké širší souvislosti s Rimbaudovou básní, kdy samohlásce přiřazuje barvu a podobně. Ale pouštěla jsem jim třeba i barevnou kaligrafii, jo, jak prostě se krásně kreslí barevná písmena. A ono je to opravdu ohromně bavilo. Už to, že si mohou vybrat. Teď tohle slovo, mohli si vymyslet slovo, které chtějí napsat. Neřekl jim učitel, teď budeme psát slovo třeba míč. Mohli sami slovo, které jako uživatelé jazyka mají rádi v češtině, tak si ho mohli vybrat, mohli ho napsat a mohli si zvolit i tu barvu a jestli chtějí fixku nebo pastel nebo barvičku, jo, prostě vlastně zapojit i víc aspektů té osobnosti a tvořit takový komplexnější úlohy tím pádem. Že v té jedné úloze nerozvíjím pouze jakoby jednu dovednost, ale že jich je tam mnohem víc a zapojuje se tam i právě ty dovednosti osobnostní. Takže to si myslím, že je úžasný, že to tam mají, protože to sedí s těm nadaným dětem. A určitě vlastně, co tady zaznělo, tak to, co syn má jako jedno z nejradši, jsou projektové dny v pátek. A všeobecně, jako když se dívám na to, jak se učí, tak je pro něj daleko jednodušší učit se v projektu. A vlastně třeba i když doma, dám příklad, jsme byli na procházce, viděli jsme porazený stromy z kůrovce a pak jsme dělali doma na to nějaký projekt, tak tam byl ten přírodopis, ale pak jsme říkali, jak se množí, takže pak už tam bylo desítkový násobení, pak tam bylo při který teplotě se množí. Ano. A právě pro ně strašně jsou jako důležitý ty souvislosti. Ano. A není moc na to, jako teď se budeme učit matiku a všechno okolo toho, ale když mu to jako dáme v tom projektu, tak se dostane do toho flow, co prostě jemu vyhovuje. No. Je to přesto tematické vyučování, že a interdisciplinární. To znamená, mě zajímá třeba znečišťování, pokud toho žáka zajímá znečištění prostředí nebo kůrovec a tak dále, tak a chce o tom zjistit si všechno, což pokud to toho nadaného kluka nebo holku chytne, tak opravdu tomu chtějí porozumět v těch souvislostech a do hloubky, tak ale potom zjišťujete, že to není jeden předmět, že to není biologie, ale že to může být třeba i několik těch předmětů. Ale pořád tam je ještě ta psychologická stránka toho, ta motivace, že to vlastně tomu dítě dává smysl a že možná to nechce pochopit jenom proto, aby to pochopila, ale aby i třeba s tím mohli něco dělat, protože já mám i mezi klienty děti, které už sami jsou třeba v 10-11 letech aktivní. Starají se o třeba zraněná zvířata na zahradě svojí, mají prostě pečují třeba o holuby a zraněné ptáky, jo? Nebo mám klienta, který tam, kde žije v tom regionu, tak, nebo v tom městě, okolí prostě vyvěšuje různé letáky, aby se chránili zvířata, aby nebyly petardy na Silvestra,
Jo, píše knížku o tom, že je potřeba zvířata chránit. Prostě není to o tom jenom, že něco znám, ale o tom i, že vlastně s tím něco dělám. Nějak chci vyvolat nějakou změnu. To si myslím, že souvisí s nadáním. A to se málo kdy úplně ví do důsledků, že často, jak pozoruju, z těch nadaných dětí děláme takové ty chodící encyklopedie a jako musíte všechno znát, ale to těm opravdu nadaným dětem jako nestačí. Oni prostě jsou velmi často prakticky zaměření a chtějí s tím něco dělat. Jo? Naučit se to proto, aby mohli. No, takže to jsem ráda. A váš syn? Tak ono už tady toho mnoho zaznělo a za mě třeba spatřuju velké pozitivum v tom, že syn není nucen vlastně třeba spočítat nějakou úlohu a hned hlásit výsledek, ale že vlastně může pracovat s tím listem nebo s nějakým zadáním, které tam má, může si to v klidu vypracovat, najít si přesně všechny ty souvislosti, on teda zrovna on si to potřebuje třeba i doanimovat, ty svoje řešení té matematiky, tak tomu potřebuje nakreslit vlastně ten nějaký příběh a podobně a pak vlastně má hotovou tu práci, ale není nucen neustále se zanořovat, vynořovat, hlásit, jak to je, protože v tom případě pro něho to vlastně ztrácelo ta práce smysl, přestával pracovat, neměl zájem vlastně už vůbec jakoby ty úlohy potom tam plnit, protože mu to vůbec nedávalo ta práce smysl. Taky se mi líbí třeba právě ta práce i s tím, že jsme teď teda zrovna čerstvě zjistili, že pravděpodobně bude mít určité oslabení v psaní, že může být i jako lehkým dysgrafikem a že právě není zase, když vidí písanku, tak pro ně je to jako velký blok, takže přesně má tam různé listy, maluje písmenka různými barvami, tak jak on to vidí, může ty slova psát, může je tvořit z nějaké hry, ale všechno to znamená, že on skutečně zase si všechno to učivo osvojí, ale tím způsobem, pro který vlastně ho i obohatí, může do toho zapojit všechno ostatní, co zná, není problém, aby vlastně k tomu povyprávěl, co zažil, co viděl, co ho zaujalo, kde co četl, protože hrozně rád čte a tohle to všechno tam může sdělit, ale k tomu si všemu odnese vlastně i ty znalosti, které vlastně jako potřebuje dál do života. Takže to je za mě velké obohacení. I ten zážitek osobní. A i ten zážitek. Dojem, jak to vyprávíte. Za mě konkrétně u syna je to i to, že vlastně nejde do toho obrovského tlaku toho, že před sebou má ten list těch úkolů, které prostě nechce plnit, protože mu to nedává smysl, ale samozřejmě je tím okolím nucen k tomu plnění, ale má před sebou práci, která je pro něj smysluplná, zapojí se, má z toho radost, je schopen na tom vlastně jako potom hledat to obohacení svoje. No, tak asi. Já bych chtěla připomenout, že ten důraz na souvislosti je v podstatě dán i výzkumy neurovědními u těch nadaných lidí, že u nich vlastně v mozku je více spojů mezi neurony. A jak tedy v rámci jednotlivých hemisfér, tak i mezi oběma hemisférami. A z toho právě vyplývá ta velká potřeba těch souvislostí. A když si vezmete, můžeme se k tomu třeba dostat, když si vezmete takovéto klasické vzdělávání rozdělené do těch vyučovacích hodin a velmi pro ty nadané děti vlastně zjednodušené. Je to takové jako zjednodušená věda v malém, bych řekla. Třeba konkrétně můžu mluvit za český jazyk, kde se to jenom jakoby něco se zanedbá, něco se zjednoduší, něco se z toho vyjme a oni pak nejsou schopni to zjednodušení vlastně pochopit, protože se jim osekají ty souvislosti. Takže to je velmi důležité a je úžasné, že to někde takhle můžou mít. No a pak ta vnitřní motivace. Že? A to, co mě ohromně zaujalo, co jste řekla, zanořit a vynořit. To je otázka pozornosti. Možná, jestli k tomu máte nějakou zkušenost s vašimi dětmi. Ještě? Tak já mám konkrétní zkušenost, že vlastně syn v předchozí škole, tam měli takovou akci, jmenovalo se to Všeho nech a čti. Takže to je strašný, ale úplně. Všeho zazněl gong a ty děti prostřed hodiny museli všeho nechat, vzít knihu a číst si.
Nevím, jestli byl nějaký konkrétní časový limit, kdy všichni měli setrvat, ale pak nastal zase gong a odložil knihu a nešlo se učit jakoby pokračovat dál. A z toho vím, že byl úplně vyřízený, že to nemohl prostě překousnout. Tak to třeba je vlastně takový úplně klasický příklad a je fajn, že teďko, jak už je syn starší, tak už si i o tohle jakoby dokáže říct i směrem ke mně třeba, protože člověk třeba sám neodhadne, jak potřebuje být vnořenej dlouho a začíná už právě říkat, že potřebuje ty věci dokončit. Že už si rozumí, že ví, co potřebuje, už je to nějaká známka toho sebepojetí. Jo, takže to je třeba konkrétně k té škole i vlastně jakoby doma. A tady jako neslyším, že by k tomu měl nějaký výhrady, takže předpokládám, že to je v pořádku, i když samozřejmě taky jsou tam nějaký limity všeho. On je to takový vlastně velký v uvozovkách stroj, ten mozek toho nadaného dítěte, kdy nejdřív, aby se to celé nastartovalo, tak je potřeba obrovská motivace a ta smysluplnost, což vy jste tady vlastně zmínili několikrát. A teprve potom se ten stroj dává do nějakého pohybu. A pak ještě u těch dětí nějakou dobu trvá, než si úplně odmyslí všechny ty distraktory kolem. Takové ty různé zvuky, jiné vjemy, nebo emoce jiných dětí a tak. To je taky docela dost času, tohle to trvá a teprve pak se ponoří docela dost do hloubky, do toho proudu té činnosti, ale ten stroj je rozjetý právě v té komplexnosti a v těch souvislostech. A ve chvíli, kdy vy to jako utnete v podstatě tak jako okamžitě, jak na povel, tak oni to vůbec není pro ně, oni vůbec jako neví, co se děje. Samozřejmě jsou v životě situace, kdy to jinak nejde, ale ve škole nebo v projektech, v práci, v činnosti to potřeba není. Jo? Oni potom úplně jako můžou z toho být, samozřejmě taky záleží na věku, ale třeba ty menší děti, 4leté, 5leté, mohou být úplně ve vzteku z toho, frustrované, pak se postupně to učí, třeba v tom pozdějším věku už i to dokáží takhle vyjádřit, jo, jak jste uvedla. Děkuju. Takže tohle to jsou vlastně strašně málo známé věci, že ta škola často to nadání vnímá jako tu kvantitativní odlišnost, že tam je něco jako víc chytrý, jo, ten žák, ale ta otázka té kvalitativní odlišnosti, pozornosti, motivace, způsobu myšlení, způsobu učení, to je, myslím, ještě téma, o kterém je potřeba hovořit. Takže jakou máte zkušenost třeba tu negativní z těch bývalých škol? U nás vlastně pořád mi říkali, jako, nebo snažili se mi vnutit, že má problém s pozorností. Což to byla jedna z mála věcí, kde jsem se teda nenechala zvyklat, protože vím, že když ho něco bavilo, když se doma díval na dokumentární pořad z National Geographic, co ho zajímalo, tak byl schopný se koukat několik hodin. Úplně necítil, že se mu chce čůrat, neměl hlad, neměl žízeň, vyloženě byl schopný skoro někdy až se jako počůrat, vyloženě. A teď oni mi začali tvrdit, že on se nedokáže soustředit, takže jsem jako začala váhat, že to jako nebude úplně to pravý. A říkali mi právě, že pořád má jako nějaký motorický neklid, že ho pořád klepe nohou, že to ruší ostatní děti, že vlastně on svým způsobem ty ostatní děti obtěžuje. Promiň, a ten motorický neklid byl nejspíš proto, že právě mu nebylo umožněno se ponořit do té činnosti komplexní. Jo. My jsme se o tom bavili a bylo to, že pro něj bylo to tempo strašně pomalý. Říkal, že pořád ve škole na něco čekám, jenom já pořád na něco čekám. A nutili ho dělat věci, které on už dávno věděl. Který on vlastně cítil, že ho to brzdí. A místo toho, aby třeba mu dali nějakou jinou práci, třeba to samý téma, ale jinak, tak ho nutili, když dám úplně hloupý příklad, tak v první třídě, když šel do první třídy, uměl počítat a
začínali tím, kolik jablíček vidíš, tolik čárek udělej. Toho prostě zabíjelo úplně. No, tak to si umím představit. Takže opravdu, takže se klepal nohou, když už ani to nepomohlo, tak začal odcházet. Prostě sebral se z té lavice a odcházel. A věřím, že to je jako nepříjemný pro toho učitele, že jako asi mu to podrývá autoritu, ale nemyslím si, že to dělal, protože je nevychovaný nebo jako něco takového. Ale ten přetlak už byl takový, že to potřeboval ventilovat tímhle. A když mu zakázali i tohle, tak pak už teda nastaly výbuchy, no. A to už bylo špatný, to už jsme viděli, jako, že je zlé. Nejdřív to začalo tím, že výbuchy nekontrolovaného křiku. Že se postavil, zapnul si pěstičky a křičel. A oni šli na něj zase silou, takže ho nutili, že okamžitě se uklidní, všechny nás tady obtěžuješ, problémy děláš jenom ty, odejdi ze třídy, jdi na chodbu, teď škola je hodně stará budova, ty chodby jsou hodně temný a on má tu představivost strašně velkou, takže on se na té chodbě bál, byl na té chodbě sám. To mi říkal, že bylo právě nejhorší. Podotknul v nějakých 7 letech? Necelých? 7 letech. Pak teda, když se nějak zjistilo, že je jiný, dostal výchovnou poradkyni. Bohužel jsme dostali výchovnou poradkyni, který se bál. Takže u něj je to hodně o tom, jestli toho druhého člověka bere. Není to vůbec o nějaký inteligenci, si myslím. Je to spíš o tom, jestli ten člověk je upřímný. On to strašně pozná, jestli prostě to někdo na něj hraje nebo ne. A tahle paní učitelka to na něj teda ani nehrála. Ta prostě řekla, buď budeš poslouchat po dobrým nebo po zlém. A když prostě tady budeš dělat problémy, tak budeš tady sám prostě. Tak a to bylo pro něj prostě, to bylo, takže jenom její jméno se řeklo a doma se rozklepal. To je mi moc líto, ale každopádně je úžasný, že už to je minulost. Zaplať pámu za to, protože myslím si, že jsme byli opravdu krůček od toho ho zničit. Jako dítě samo jako o sobě je křehký. A je to jedno jakýkoliv dítě. Určitě. Ale dítě, který je nadaný, všechno je prostě jakoby přehnaný. Jo? Když je šťastný, tak je úplně přehnaně šťastný. Když je nešťastný, tak je úplně přehnaně nešťastný. A když se bojí, tak mu jde o život. Prostě to samo dítě prostě má pocit, že opravdu jak když ho loví. Umyslné ty emoce, intenzivní prožívání, velká citlivost. Ano, tam je v těch vašich příbězích, tak jak mi bylo dovoleno se do nich nahlídnout už i dřív, tak tam vlastně je tam jsou podobné jakoby scénáře v tom smyslu, že každá ta škola se snažila najít patologii toho dítěte. A vůbec nedokázala pochopit, že to dítě se chová dobře, řekněme, jakoby neadekvátně, tak je ale důsledek už něčeho, že v jiném prostředí se tak nechovalo a teď v té nové škole, kde vlastně ty podmínky jsou optimální, tak se tak taky nechová. Jo? Takže vlastně to chování bylo jenom jakoby, když to dítě bylo velmi zahnané do kouta, tak se vlastně bránilo. Což by v podstatě udělal nejspíš každý člověk a já myslím, že to je i správné. Ale nikdo si nedal do souvislosti, že to je už jenom reakce na nějaké naprosto neadekvátní podmínky. A vím, že to tam chvílemi připomínalo až takový jako hon na diagnózu. Že jo? Posílány ke všem čertům, spoustu vyšetření a naštěstí, jestli o tom budete chtít mluvit, samozřejmě záleží na vás, ale můžu prozradit, že jste měli štěstí i na jiné odborníky, klinické psychologi a podobně, kteří tam žádnou diagnózu nespatřili. A co bylo velmi překvapivé je, že pak vlastně ta škola, když dostala i tu oficiální zprávu klinického psychologa,
taky úplně nevěřila a chtěla pokračovat v těch krocích, že jo, paní Evo? No, nám bylo řečeno, i když jsme vlastně měli zprávu z pedagogicko-psychologické poradny, ještě tehdy spolupracující, že je všechno vlastně jakoby v pořádku, od klinického psychologa, že je všechno v pořádku, tak nám bylo řečeno, že třeba se musí jít až ke 4 klinickým psychologům, že už to zažili, aby jsme tu diagnózu teda... Aby jsme tu diagnózu vlastně jako teda získali a pak byla snaha získat tu diagnózu vlastně i nám za zády. Co je strašné. I bez našeho vědomí a bez našeho souhlasu byl navazován kontakt vlastně s klinickým psychologem, aby doplnil zprávy, aby zaslal soukromou dokumentaci, i když všechno bylo vlastně jakoby v pořádku a celou dobu ta škola vlastně měla komunikováno, co se děje, proč se děje, jaká je potřeba změny, jaká je potřeba podpory, v čem my jsme schopni to ještě tu školu v tom i podpořit, jakým způsobem. A stejnak jsme se vlastně na konci stejnak dočkali tady takového chování. Nám bylo řečeno, že když v pedagogické poradně a psycholog zjistil, že je v uvozovkách jako normální, nenašel žádnou jako patologii, takže bychom měli k psychiatrovi a že bychom měli medikovat. Dokonce. Jo. A naštěstí se nám teda jako, já jsem byla 100% prostě přesvědčená, že rozhodně to psychiatrická diagnóza není. I kdyby tam byla nějaká porucha učení nebo něco, ale psychiatrická diagnóza ne. Naštěstí se nám povedlo prostě, že jsme byli u psychiatra, který byl vyloženě opravdu osvícený odborník a řekl, že žádný extra vyšetření dělat nebude, že si s klukem normálně promluví. Promluvil si s ním a řekl mi, máte normálního zdravého kluka. Prostě. A říkal mi, kdo by se měl zajít, je paní učitelka. Když já bych k těm diagnózám řekla, že teda nás nikdo vysloveně netlačil do toho, že máme přinést papír s diagnózou, ale tak, jak to bylo řečeno vlastně školní psycholožkou, tak tam mě uklidňovala tím, že oni žádný diagnózy mi tam nenapíšou, až teda to proběhne, to vyšetření u nich, ale že se vlastně to jenom píše popisným způsobem, že vykazuje nějaký prostě chování a tak dále. Na základě toho, že budou mít tuhle zprávu, škola může žádat o asistenta, čili vlastně já jsem si to vyložila v našem případě tak, že je potřeba tam vlastně získat toho asistenta pro školu. Jo. My jsme ho získali a byl stejnak na nic. No. Nám se povedlo ho získat, ne, že bychom měli nějakou diagnózu na asistenta, ale protože měl tady ty záchvaty, které rušily ty ostatní děti a škola prostě asi to nějak chtěla jako řešit, tak bylo doporučené, aby tam byl teda asistent v rámci bezpečí těch ostatních dětí. Jo. A když teda syn dostal pro sebe asistent, nebo dostal, že asistent půjde do třídy na základě toho vyšetření u něj, tak jsme nějak tak jako si idealizovali, že ten asistent bude u něj a bude teda dělat to učivo buď jinak nebo větší a vlastně ten tlak, to, co ho trápí, že jako zmizí. Ale ten asistent se použil pro ty děti, které nezvládali. Jo? A když jsem se vlastně říkala, když jsem říkala, a proč ten asistent nepracuje s tím synem, když vlastně my, protože jsme byli v té poradně, my jsme vlastně získali toho asistenta, tak nám bylo řečeno, že to je ale asistent učitele, ne asistent vašeho syna. Jo? Já říkám, no ale to, že ten asistent pomáhá dětem, kterým to nejde, vlastně nezlepší tu situaci, proč ten asistent přišel do třídy. A ty asistenti se tam střídali, neměl teda jako jednoho konkrétního, dvakrát toho jednoho asistenta opravil v matice a pak řekl, že se s ním o ničem už bavit nebude. No. Jestli se ještě můžu vrátit vteřinku k tomu, jak jste říkala předtím, Danielo, tak vlastně, když tvrdili, že se váš syn neumí soustředit, tak došlo, jestli si to teda dobře pamatuju, k tomu, že mu bylo doporučeno dávat mu ještě kratší úlohy. Ano, dělit práci na menší, kratší úseky a hodnotit pro kratších úsecích. Což vlastně bylo ještě to bylo horší. Na opačnou stranu, než to mělo jít, že? Přesně, to bylo ještě horší. To znamená, že vlastně to dopadlo tak, že dostával
ostatní dostali, vypracujte celou stránku z matiky a ty nám to přijď po každých, já nevím, 5 příkladech ukázat. No, tak to je ještě horší. Takže a navíc to byly prostě příklady, které byly jednoduchý, čistě jakoby rutinní. Bavili jsme se jenom o odčítání do 10, mám pocit. Takže on to tam prostě začal jak Baťa cvičky házet a jak to házel jak Baťa cvičky, že jo, a ještě to po každém 5. příkladu musel jít paní učitelce ukázat, takže tam měl chyby. A ona mu říká, no vidíš, a to všichni tvrdí, jaký jsi chytrej, vej, to ty nedokážeš spočítat ani, no a to už on se nafouk a řekl, řek tenkrát paní učitelce, my dva se nemáme o čem spolu bavit. Ale to jsem mu řekla, že ne, že takhle rozhodně ne, že tohle si nemůže dovolit, protože za prvý paní učitelka je žena, za druhý je starší než on, tak už jenom to jsou 2 věci, které on musí respektovat. A že si rovný nejsou, jo? Že takhle se může bavit s kamarádama, když se baví o nějakých případech z matiky, že prostě, že se tam takhle špičkujou, ale že s paní učitelkou ne, takhle jako ne. Protože mám i pocit, že ty děti zkoušejí, až kam můžou zajít, jo. A oni nejsou jako, že by byli drzí, nevychovaní. Ale zkoušejí, kam to jako jde. A když nedostanou prostě jasnou odezvu a s tím důvodem proč. Nestačí jenom takhle s ní mluvit, nebudeš. Ano. Jo, ale tam je důležitý, nebudeš s ní mluvit, protože je to žena. Jsi kluk, budeš se ke všem ženám chovat hezky a nebudeš se s ní takhle bavit, protože je starší, budeš jí respektovat. Tak to on se jako bere. Potom řekne, jo, udělal jsem chybu, to jsem neměl. Ale takový to, budeš to dělat jenom proto, že jsem ti řekl? Ano. To vůbec nefunguje. To je nejhorší, jako. Mě třeba, Evo, u vašeho syna jakoby překvapilo, že v té škole ho nedokázali jako úplně poznat, že co v něm opravdu je. A pamatuju si na takovou situaci, která nastala, ale do té doby vlastně pro ně byl spíš to problémové dítě. Jo? A teprve v té situaci, kdy vlastně já jsem tam jakoby 1 hodinu učila, tak jsme tam měli velmi takovou těžkou metaforu v nějakém verši od Nezvala a tam bylo tiché dětství naše. A on úplně vykřikl, to je kolíbka. Ty děti, já jsem ani nechtěla, aby tomu rozuměli, protože to byla 1. třída, že jo. Ale on jako jediný, vlastně jakoby najednou, no to je mi jasný, to je kolíbka. A říkám, a jak jsem to přišel? No to my nemluvíme, když jsme v kolíbce, tak tiché dětství naše. A to bylo prostě v milivteřině. A když jsem to pak vlastně řekla jakoby i těm ostatním učitelům a paní ředitelce, tak vlastně jim to konečně jakoby došlo, že ten jeho mozek chytrej vlastně spíná až ve chvíli, kdy je tam něco neskutečně náročného. A to je vlastně v návaznosti na to, co jste říkal vy, Danielo, že to, že je někdo velmi nadaný, neznamená, že takové ty úplně jednoduché, já řeknu možná až primitivní, rutinní úkoly udělá bez chyby. A velmi často ti učitelé prostě trvají na tom, že dokud tam budeš mít 1 chybu, tak tě nepustím dál. I kdyby to dítě měli zničit, že jo. Takže jestli třeba k tomuhle vás něco napadá? No, on byl vlastně označen jako problémový paní učitelku v 1. třídě, která pak následně odcházela, protože na začátku, kdy si nějakým způsobem neporozuměli a ona ho vlastně vnímala jako už jenom jako problémového, rozmazleného a vlastně někoho, kdo jí strpčuje život. A celkově takhle ho i prezentovala. Byla jsem zajímavý, bylo mi i jinými učiteli v té škole řečeno, že je zajímavé, že jediný učitel ve škole, který ho nemá rád, je jeho třídní paní učitelka, že ostatní ho vlastně jakoby přijímali, alespoň v nějaké podobě, nějakým způsobem. Ale je pravda, že on, když vlastně se necítí bezpečně, tak se spíš stahuje do svého jakoby vnitřního světa, on je schopen si tam tvořit, vymýšlet celé příběhy, nepotřebuje k tomu někoho dalšího. Když se cítil v nějakých chvílích v té škole relativně třeba jakoby
dobře, že samozřejmě i takové chvíle tam byly, tak pak neměl problém během chvilky vytvořit prostě z papíru rychle loutky a vymyslet celé divadlo a odehrát o přestávce vlastně dětem kompletní divadlo. Takže i takhle se pak byl schopen projevovat, ale bylo to čím dál míň a čím dál tím víc byl vlastně tlačen do toho kouta, do té pozice vlastně, jakože je to všechno špatně. V těchto chvílích jste jako maminky vlastně zasáhly, protože jste si uvědomili, jak to může to dítě ovlivnit do budoucna. Že? Jakoby s čím samo sebe bude identifikovat, s nějakým problémovým člověkem, nenormálním člověkem, který se chová prostě neadekvátně. Přitom to vlastně není pravda. Je to jenom prostě zpětná vazba na základě nepochopení a ještě předtím na základě nenabídnutí vlastně adekvátních podmínek pro vzdělávání takto odlišných dětí. Možná nějaké slovo závěrem, abychom já si můžu říct, tak za mě určitě vždycky stojí za to přemýšlet vlastně o té situaci toho dítěte, jestli jsme schopni mu třeba právě nabídnout nějakou alternativu, kde by mohlo být spokojenější, protože třeba za nás ten krok té změny, i když pro nás byl hodně těžký a trvalo nám nějakou dobu dlouhou, než jsme se k němu rozhodli, tak myslím si, že je strašně zásadní, že se to stalo, protože můžu říct, že už mám konečně zpátky doma zase svoje dítě, který se prostě směje a... Ano, to nejčastěji říkají maminky, už mám zase doma to svoje dítě, jo, to je krásný vyjádření. Podle toho se to pozná, že jo? Podle toho se to pozná, že vlastně v nějakém prostředí, kde má být, kde dostává to, co ona jakoby potřebuje, a nechodí bojovat, bránit se, ale chodí se skutečně prostě nějakým způsobem rozvíjet. A to neznamená, že tam je všechno jenom samozřejmě jako skvělý. Samozřejmě musí mít výzvy, musí být schopen fungovat, musí mít hranice, to všechno je v pořádku, aby se to dělo, ale musí se primárně cítit v bezpečí a pak se může rozvíjet. Když to dítě bude stažený do sebe hrůzou, co se děje, jestli půjde na chodbu, co zase stane, kdo na něj bude žalovat, co se bude dít, tak vlastně v takovém prostředí, i když budeme mít ty děti geniální, tak se nám zaseknou a vlastně nikdy se nám nikam neposunou. Když tam nebude ta důvěra. Když tam nebude ta důvěra v to prostředí, že se i může vlastně otevřít, projevit, může svobodně promluvit. To já bych ještě řekla teda k tomu jednu větu, že vlastně to dítě jako brát jako vážně, nebo prostě s ním jednat jako... Já řeknu s partnerem, samozřejmě to dávám do úvozovek, ale v podstatě jako, ano, brát ho jako partnera, brát ho vážně, protože vlastně to dítě je schopný říct tolik věcí, které pak, když člověk třeba někdy tomu nemusí hned věnovat pozornost, nebo si to dobře vyložit, ale pak, když se nad tím člověk zamyslí, tak to dítě je vlastně docela dobře schopný říct, co jako potřebuje, co chce a pojmenovat i jako ten problém vlastně. Akorát, že samozřejmě třeba v té první třídě člověk není schopen to třeba úplně dobře rozklíčovat. Já jsem si dala jako sama sobě jako za takový cíl, že můj největší cíl je, aby byl spokojený, šťastný a v bezpečí. A myslím si, že když tohle všechno bude, tak vlastně pak může dělat cokoliv. Můj vlastně cíl není, aby byl v nějakém oboru, kde je označený jako nadaný nebo něco, aby vynikal, aby měl největší znalosti v republice, ve světě. To je mi úplně jedno. Já potřebuji, aby se cítil i sám se sebou v pořádku, protože oni často říkají o sobě, můj syn třeba říká, jsem nejhloupější kluk na celém světě. A nemyslím si, že prostě chci, aby měl hezký pocit sám ze sebe, aby se nepodceňoval, což je asi u nich hrozně těžký, protože vnímají ty souvislosti okolo. A myslím si, že čím víc toho třeba on zná, tak tím víc ví, že mu chybí ještě pro to poznání. A vlastně mně nejde o to, abych měla doma nějakýho chytrýho kluka, a který měl třeba například 120 kg a seděl jenom u počítače. Chci, aby měl zdravý životní styl. Chci, aby měl hezký vztahy s lidma, aby měl kamarády okolo sebe. Chci, aby měl ten hezký vztah sám k sobě,
A myslím si, že když my jako mámy a jako tátové uděláme tady ten základ, tak to je ten základ, kde oni potom vystřelí nahoru. Že si najdou to, co je baví. A nikdo je nedohoní. Ne. Nikdo je nedohoní, ale ve chvíli, kdy začnou říkat, já jsem nejhloupější nebo nejhorší, tak to už je vlastně jakoby odraz těch zkušeností negativních, jak ho ti druzí vnímali. Velmi často u těch dětí to tak je, už vlastně ve školkovém věku. A buď jim to i ty děti třeba, nebo i dospělí dají najevo, a nebo si to jenom myslí, jenomže takové nadané, citlivé dítě prostě si každého přečte. Že? A moc dobře ví, co ten druhý si o něm myslí, nebo co cítí, když je s ním, jaký postoj mu vlastně vysílá, i když třeba nic nedělá. A tohleto, když kvůli té své odlišnosti sbírají den za dnem, tak potom můžou mít IQ největší na světě a můžou být geniální. Ale třeba si nepůjdou jako zatím, no, protože právě mají tu psychiku nebo to sebevědomí už jakoby narušené. Takže i proto je potřeba ve vzdělávání myslet i na tu psychologickou část, nejenom na tu chytrost samou o sobě, a protože právě ten úspěch takového dítěte může být ohrožen tím, že nebude přijato, že nebude v respektujícím bezpečném prostředí, že tam nebude ta důvěra. A jsou určitě děti, kterým to tolik nevadí nebo se nějak proti tomu vzepřou, ale určitě pořád existuje velká skupina dětí, které to úplně převálcuje. Takže pokud by ten náš dnešní rozhovor mohl přispět k tomu, aby to nadále bylo stále v menší míře a až to nakonec úplně vymizelo, tak to bude jedině dobře a moc vám děkuju za vaše sdílení. Děkujeme.